Jardines de Alfabia je venkovské sídlo v pohoří Tramuntana na Malorce, obklopené nádherným sadem a zahradami. Cestou z Palmy do Solieru, těsně před Solierským tunelem, najdete tuto oázu zeleně. Zahrady byly postaveny v arabském stylu a právě to se stalo jejich hlavním lákadlem. Prohlídku začnete v Palmové aleji vlevo, která vás dovede pergole s vodními fontánami s 24 chrliči, z nichž po stisknutí tlačítka tryská voda na dlážděný chodník. U ní se rozprostírá horní část zahrady, poznamenaná terénními úpravami v anglickém stylu. Část zahrad je schovávána kolem jezírka z Lekníny ve stínu palem a vystárí. Jedna z nich má bizarní kořenovou soustavu. Všechny stromy vytvářejí příjemnou harmonii a stín. V další části zahrad můžete pozorovat domácí zvířata, černé prase zvané mantanza, kozy, slepice, kachny, mohutnou borovici a v dálce spičaté kopce krasovitého pohoří Tramuntana. Gotická stavba, později upravená barokně, se rozkládá kolem uzavřeného nádvoří. Jsou v ní pohromadě jak reprezentační místnosti a obytné pokoje, tak hospodářské zázemí dílny, stáje a chlévy. Prohlédnout si můžeme několik místností zámeckého stylu. Poznáme v nich vlivy všech velmocí, které kdy měly s Malorkou cokoliv společného, tedy vliv římské, arabské, anglické a z dějin umění gotiku, renesanci, baroko a rokoko. Pokojů není mnoho a jejich výzdoba připomíná středoevropské zámky. Zaujme například Sala Gran s malbami přístavu Palma i dalších měst. Sala de Alcova se stěnami pokrytými žlutým damaškem. Sala de la Cartira s hudebními nástroji a neoklasicistními bustami a jídelna s malovanými výjevy na dřevě. Prohlídce uvidíte erby arabských rodin, které na Malorce pobývaly
například Erk, Maura, Ben a Beta ze 13. století, ale také znaky Aragonského království. V dlážděném patiu mezi hlavní budovou a vstupem je stoletý platan. Na Malorce je to běžná součást návštěvnických prohlídek. Je v nich tak čisto a útulno, že jen stěží uvěříte, jak hospodářské zázemí doopravdy fungovalo. Můžete také do stájí či lisovny oleje. Zahrady jsou zavřené od listopadu do konce února.